www.radiobohemia.cz. A příjemný dobrý večer. Dobrý večer vám všem přeju, kteří právě teď posloucháte Rádio Bohemia. Posloucháte ho samozřejmě živě, protože vysíláme z Prahy po 14 dnech a v tomto velkém parnu, nebo v tomto velkém letním čase samozřejmě nemůžeme vynechat naší středu, se kterou vždycky začínáme tady společně s panem Svobodou a panem Marianem Kechlibarem. Dneska to bude trošičku jinak, protože pan Svoboda je na cestách a v tuhletu chvíli tady budu s Marianem sám, takže Mariane, dobrý večer. Já vás srdečně dobrý vítám. Večer. Trošku vás těším. Tak, ještě mě slyší zbytek světa. Zbytek světa vás slyší určitě velice dobře. Já se chystám taky na cesty, ale jenom na týden. Kam se chystáte, Marie? Jestli to není tajemství? Zítra ráno. Zítra ráno vyrazíme s mojí ženou do Wroclawi. Tam strávíme nějakou chvilku. Polsko? Ano. Máte tam něco jako zajímavého, co byste doporučil? Já mám rád Polsko. Jestli můžeme se klidně minutku bavit o turistice v Polsku. Já jsem tam jel na svatební cestu se ženou. To je docela pěkná, u nás ne zas tak známá země. No právě. Tak začít můžete třeba v polských Krkonoších, které vypadají trošku jinak než české. Samozřejmě jsou to ty samé hory, ale české Krkonoše zabíhají tak jako hluboko do toho vnitrozemí. Když se podíváte na tu mapu, tak jsou tam ty boční hřbety, takové jako zalesněné prsty vztahující se do té krajiny. A na té polské straně, na té Slezské, náhlý konec. To je skoro jako kdybyste to uřízl nožem. Tam to kdysi takhle vymodeloval ten ledovec, to znamená, že je tam velice prudký spád. Když stojíte někde v nějakém tom podhorském městečku, třeba jenom 5-7 kilometrů od Sněžky, tak je to před váma jako taková kilometrová hradba, která se z ničeho nic tyčí. A samozřejmě tím jsou tam krásná hluboká údolí, vymletá ledovcem a nějaké vodopády a podobně, třeba kotel Lomničky z polské strany, opravdu pěkný, nebo nějaké ty jámy na severní straně. Ono je to v zimě taky nebezpečné kvůli lavinám a bylo tam několik vážných lavin, myslím, že ta nejhorší v tom Bělém jaru měla snad 20 obětí, ale v létě je to akorát teda práce jako to vyjít. Pěšky. Takže vidíte, vážní přátelé, Marian Kechlibar je velký cestovatel a Polsko mu není cizí, což je zajímavé. A když chcete třeba netradiční výstup na Sněžku z jiného směru, než jsou Češi zvyklí, tak jeďte do Karpače, to je takové malé polské město, buď se tam dostanete autem přes pomezní boudu, anebo občasným autobusem z Pece pod Sněžkou, jezdí tam párkrát denně v sezóně. A v tom Karpači je takový dřevěný kostelík Vang, to je německý kostelík, norský. A kousíček od něj začíná taková sedačková lanovka nahoru kopa. A ta kopa to je nějakých 1300 metrů a je to nedaleko od obřího sedla. Takže se můžete přiblížit k Sněžce ze severu, právě do takového kotlu Lomničky, což je opravdu jedno z nejpěknějších údolí. A vidíte tu Lomničku, ten ledový potok, jak tam skáče a dokonce nějakou chvíli pak teče podél té cesty, tak si tam můžete smočit ruce. No dobře, no, tak to tím bych třeba začal, jo, kdybych chtěl cestovat po Polsku. Pak bych mířil třeba do Wroclawi, to historické centrum je opravdu pěkné, to je město na Odře a jsou tam ostrůvky. A na těch ostrůvcích stojí různé chrámy velké, je to taková církevní oblast. A po té Odře, která už je tam docela široká, asi jako u nás Vltava skoro, tak tam jezdí parníky a podobně. Jo, můžete to docela příjemný zažitek. A Marine, jezdíte autem, autobusem, vlakem? Spíš tou hromadnou dopravou. Teď jsme chtěli jet autobusem, ale nakonec pojedeme vlakem přes Kladsko. Kladsko je taky zajímavé místo, to byl vnější kraj Čech. To patřilo k Českému království asi nějakých 600 let. Dokonce donedávna jsem v jednom koutku mluvil česky.
Pak nám to sebrali Prušáci v roce 1742, když začali válku vůči Marii Terezi, tak si připojili Slezsko a Kladsko a po druhé světové válce to spadlo pod Poláky. Takže to je takový ten zub, který se zařezává do českého území mezi východními Čechami a severní Moravou. Tam je takový zub, když si vzpomenete na mapu, to je on. To je úplně nádherná turistická oblast, protože tam máte asi patero hor ze všech stran. To Kladsko, to je taková malá pevnost na Kladské Nise, k tomu je teda nějaké město dneska moderní. A máte tam vlastně Rychlebské hory z jedné strany, z druhé strany Králický sněžník, pak jsou Orlické hory, pak je takové ty Bromovské a Držpašské skály a ještě je tam čistě na polské straně takzvané Stolové gury. A v podstatě kamkoliv jdete, tak za 10 kilometrů jste v nádherném turistickém kraji. Takže škoda, že jsme to po válce nedostali zpátky, ale co se dá dělat? A když jste v tom Kladsku, tak vidíte ty stopy té české minulosti. Je tam třeba takový maličký most, který je opravdu zmenšený na tak jako 20:1 Karlova mostu. No, v tamní katedrále má náhrobek třeba biskup Jan z Pardubic. Myslím, že to byl Jan z Pardubic. A jak nás berou Poláci? Jako... Myslím si, že jako Čech nemá v Polsku problémy, že tam jako vůči nám určitý respekt. Oni nás berou jako ty pořádnější bratry. Jo? Máme v některých věcech větší, řekněme, víc srovnané než oni. Je to něco takového. No, dostali jsme se k druhé světové válce. Koukám, že s náma by se dalo hovořit i o turistice a vodějepisu a historii naší a jiných zemí. Ale samozřejmě posluchači se těší na západní frontu, na které samozřejmě klid vůbec není. No. Ale když jste to tak hezky nahrál s tou druhou světovou válkou, samozřejmě s tím, že to území jsme si možná měli nechat, nebo neměli jsme si ho nechat vzít, tak tady hned mám vyjádření německé kancléřky Angely Merkel, že po vyhnání Němců ze zemí střední a východní Evropy neexistovalo morální ani politické oprávnění. A je to prostě něco, co teď zase samozřejmě letí světem a letí to na internetových sítích. A to je vaše parketa, stejně jako celé Německo. Tak Marianne, povídejte, co je s Německem a co ta Angela pořád blázní? Já myslím, že ona vůbec není kompetentní zastávat úřad, na kterém sedí a že se tam dostala jako kombinací bezohlednosti. Ale ona není kompetentní celou dobu. Nikdo nemůže říct už, ale je to prostě celou dobu, bych řekl. Ona je bohužel velmi dobrá v tom odrovnávat své soupeře. Teď jsme třeba řešili, jak se řeší nějaký ten plagiát té naší nové ministryně spravedlnosti, tak podobně byl v Německu docela důležitý politik Karel Theodor zu Guttenberg. Ten se taky dopustil nějakého falšování ve své práci. A ono tohle udělalo víc politiků v tom Německu, ale jenom jemu to zničilo kariéru, ale totálně. A říká se, že protože představil pro Merkelovou v tom CDU jako významnou alternativu a ona tam takového konkurenta prostě nemohla strpět, takže využila příležitosti a přispěla k tomu, aby sám ze sebe udělal politickou mrtvolu. Že tyhle ty výroky, které teď vlastně se letí internetem, že to je nějaký jenom zoufalý tah, když už se všechno potápí, anebo to v tom je něco víc? Sledujete v tom něco víc, co by mohlo být taktikou? Ne, já myslím, že to je chaos. No. Že to je, no, ona je v koutě svým způsobem a neví, co dělat, že? A berme si třeba ten neskutečný výrok o tom, jak ji 14 zemí slíbilo spolupráci, k tomu se asi ještě dostaneme. V zápětí to dementovali jak Česká republika, tak Maďarsko, tak Polsko, to byla lež prostě. A lež s velmi krátkýma nohama, protože neuplynou ani hodiny, aby nevyšlo najevo, jak se ty věci skutečně mají. No tak já nevím, proč to udělat. Já to jenom zkusila. Jo, ale je to řekněme, příznak toho, že nemá jako už všechno v rukách, no, rozumně. To znamená, že skoro by se dalo říkat, kolik jí dáme? Měsíc, dva, půl roku? Nechci se nechat strhnout k tak optimistickému přemýšlení, abych sám sebe neoblbnul, ale ano, bylo by krásné, kdyby, dejme tomu, nevydržela měsíc, dva. Tak dobře, Marianne, tak to jsme to hezky pěkně rozjeli. Zdravíme ještě jednou všechny posluchače Rádia Bohemia, zdravíme všechny na cestách, zdravíme všechny ty, kteří jsou nám věrní a poslouchají na západní frontě klid. Dneska je to se mnou a zdravíme pana Svobodu, který je také na cestách a myslím, že si to dneska s Marianem také užijeme. Nemám sice neprůstřelnou vestu, ani přilbici, ani žádnou zbraň u sebe.
tebe, ale věřím, že s Marianem budu v bezpečí, protože Marian ví 100% co se děje. Tak Mariane, povídejte. Byl tam ten summit. Jste mě zaujal tím slovem neprůstřelná vesta. Protože polsky je to neuvěřitelný výraz. Přísahám, že je to pravda. Já jsem vyrostl nedaleko Polska a čtu polsky. Neprůstřelná vesta polsky je kamizolka kuloodporná. Najděte si to, je to tak. Ještě jedno, kamizolka. Kamizolka kuloodporná, no. No to snad, já bych řekl, to je vtip. Ne, není, fakt je to, normálně si to najdete ve slovníku, je to tam. No tak to je krásný. Ale Češi a Poláci mají jednu věc vzájemně, vždycky říkají, že ten jazyk druhým přijde, jako když živatlá malé dítě. No, teda. Tohle je fakt docela dobrý vývoj. To je hezký, to budu vyprávět, to si předám dál. Pojďme se teda mrknout na ten vývoj v tom Německu. Začneme lehce tím, co to předznamenalo. Předznamenal to změna vlády v Itálii. Mm-hmm. Jo, současná italská vláda je vlastně složená ze dvou stran, které se profilovaly jako ty, že které zboří systém, nahradí ho něčím jiným, a to je hnutí pěti hvězd a Lega, bývalá Lega Nord, které mají dohromady nadpoloviční většinu v parlamentu a uzavřeli vládu, která mimo jiné si stanovila jako vysokou prioritu zastavení nebo aspoň zásadní zpomalení té migrace z Itálie. A tato vláda mimo jiné teda odmítá... Počkejte, řekl jste z Itálie, nebo do Itálie? Do Itálie. Z Afriky do Itálie. Tahle vláda mimo jiné začala ale systematicky odmítat ty lodě neziskovek, takové ty, které loví teda ty migranty v kousek od břehu Líbie. Před pár týdny se zrovna řešil osud jedné takové lodi, která taky nazobala tam pár set, asi 260 lidí, nemýlím-li se. A ti Italové odmítli pustit dál, tak zkoušela Maltu, Malta ji odmítla pustit dál, Korziku, a ta taky do toho nějak zvlášť neměla, tak nakonec je vyložili ve Španělsku, že? A část těchto lodí patří Němcům, teda nemyslím německému státu, ale německým neziskovkám. Jedna z nich se zrovna nachází, myslím, v rukou úřadu na Maltě. No počkejte, a kdo to platí, ty neziskovky? No, to je zajímavá otázka. Jo. Oni teda jako veřejně tvrdí, že žijou z nějakých malých milodarů, ale jejich hospodaření je nejasné, vesměs nemají jako otevřené finance, takže je klidně možné, že dostávají nějaké významnější dary od někoho jiného. Ano, to jste se dotkl jako nervu, na který vždycky reagují tyhle ty organizace řeven, protože nechtějí prozradit jako svoje financování. To je to netransparentní většinou. Je tam vůbec nějaká páka, která by tohle dokázala jako vyřešit a rozklíčovat nebo odhalit? No tak to je vždycky otázka politické vůle. Jo. Můžete podrobit stejným předpisům jako, dejme tomu, politické strany, a už je to těžší potom si zachovat nějaké černé příjmy. Samozřejmě lidi jsou kreativní, ale už je to těžší. No možná by v Německu potřebovali Putina, ne? Ten by se s tím vyřešil asi rychle. A tak jako zavést ty zákony není takový problém, na to nemusíte být Putin. Jo? Tom takové zákony má Izrael, takové zákony mají Spojené státy americké. No ale kdo v Evropě? Maďarsko, no přemýšlím, no, možná no to Maďarsko. No. Maďarsko, tím jsme skončili, ale. No, nevím, jestli Italové nebudou postupovat stejným způsobem, jo, ale to otázka jednoho hlasování parlamentu, no, když chcete. A to opravdu není potřeba změnit politický systém. A každopádně, myslím si, že na Maltě teď je zadrženo jedno plavidlo, protože odmítlo poslechnout nějakých rozkazů, za B se snad plavilo pod falešnou vlajkou, že nasadili nizozemskou vlajku, ačkoliv Nizozemí nepatří. Není tam registrovaná snad ta loď. Nemýlím-li se, tak tomu kapitánovi, ten je ve vazbě, tomu hrozí soud. A stejně tak tam zadrželi jedno letadlo, které pátralo vždycky po těch migrantských člunech. To je, myslím, čerstvý vývoj, to bylo dneska. No, ta Itálie se prostě začala vymezovat proti Němcům, jak na oficiální, tak na neoficiální línii. A další věc, která nastala, která se s tím složila, byla, že Italové začali hrozit, že přestanou přejímat migranty zpátky z Německa. Respektive v podstatě řekli, že to neudělají. Protože teoreticky může Německo, když zjistilo, že byl někdo zaregistrován třeba s otiskama prstů v Itálii,
tak může požádat tu Itálii podle pravidel Dublin 3, aby si ho vzala zpět. No a většinou se to dělo až do nástupu téhle nové vlády, teď se to neděje. Takže ten Salvini prohlásil, že už nevezmou ani jednoho zpátky z Německa, a že je to prostě problém Německa, když si je láká, a že oni se budou starat přednostně o Itálii. A tím nastala situace, že se začali obávat i Němci, že jim tam zůstanou někteří lidi jako nevypověditelní. No, příklad je třeba, já nevím, jestli si pamatujete na tu událost před asi 2 měsíci, kdy byly nepokoje v tom Erlangen. To je takové malý tábor, no, malé město s velkým táborem uprchlickým v Bádensku. A tam zkrátka nějaký tožan, který měl být odsunut, tak když si pro něj ti policajti přišli, tak se tam ti migranti zbouřili a drželi je tam chvíli zavřené někde. Jo, to byla docela velká událost. Myslím, že jsme tady o tom mluvili s panem Svobodou. No a to zrovna toho tožana nakonec teda odsunuli úspěšně do Říma, kde teď nemilimli se bezdomovcem. A jestli náhodou nebyl z Ghany, ono, to je jeho identita. Z začátku psal je tožan, pak, že možná je z Ghany. Já lehce odbočím, Mariana, no. Co to je malý tábor? Co si má náš posluchač představit malý tábor? Já jsem se k malé město s velkým táborem. Jo, takhle, malé město s velkým táborem. Se opravil. Já myslím, že v tom táboře bylo nějakých 700 lidí, ale to vám zhlavy teď neřeknu, ten štand se bude průběžně měnit. V roce 2015 to bylo asi horší, teď je jich nejspíš míň. Tohle už v podstatě dneska není možné. Dneska by ho neodsunuli do té Itálie, protože ta Itálie by ho odmítla převzít. Takže to byla jedna věc, ze které jsou ti Němci nervózní. A druhá je ta, že v Bavorsku jsou v říjnu volby. Tím myslím volby zemské. Jo, Německo je federální stát, takže má nějaké jednotlivé podstáty. Sasko, Bavorsko, Bádensko, Hamburg. Jo, je jich asi 16, nemýlím-li se. Různé velikosti a Bavorsko, náš soused, je zrovna jedno z těch nejpodstatnějších, protože Bavorsko je velmi bohaté. Bavorsko má, v podstatě dotuje jako do nějaké míry zbytek, no podstatnou část zbytku Německa. Tam jsou nějaké přirozdělování a třeba jako Berlín dostává peníze a Bavorsko je dává. A v těchto zemích jednotlivých jsou místní parlamenty, landtágy, zemské sněmy, které si rozhodují teda o těch vnitřních věcech. A jde tam docela o dost peněz. Jo? Ty rozpočty těch zemí jsou velké, čili vliv velký a je o co se strachovat ze strany těch politiků, kdyby to prohráli. No a ty volby jsou co 5 let. Poslední byly, je to rozdíl vůči Bundestagu, vůči spolkovému sněmu, kde jsou co 4 roky, tak v těch zemích jsou co 5 let. A ty poslední volby právě byly v roce 2013, tehdy se podařilo tamní konzervativní straně CSU vyhrát absolutní většinu v tom sněmu, takže vládne sama, což je něco, co jí docela vyhovuje, nikdo jim nevidí příliš na prsty. A teď jim reálně hrozí, že to prohrají ty volby, nebo prohrají, že nevyhrají tolik, jako by chtěli, protože je ohrožuje strana jménem AfD, která nově vznikla. A myslím si, že detaily tady tohle boje si můžeme prozradit po písničce. Dobře, jdeme na píseň. Mlze nad městem, v moci karabin a snů, skoro 40 spoután s domy lanovým. Šedý plášť jak myš, prostě dobrý člověk ví, že zde slouží. Nad zemí se houpá, štětkou máchá, jak chvátá. Zítra, že má být hotová paráda tak a taková. Zavoní Santa a mezi stojany skrz rám se doma paletám omlouvá lásky paladín. Hledá návod, jak žít, vnitřní má, jak najít klid, se pídí. Pod nájmem bloumá, hned se čertí, hned míní.
mlhy nad městem, mezi kamením šatma, jako z pomeranče stoupá na tu lanolín. Suchý chléb mu zbyl, nové plátno, nový styl má. Možná začne jen studovat motýly, až se vrátí z kopců, kde se daří čaji. Zatím si hlavu halí, do hedvábí, trpí dipterofobii. Na své sladce pouti zastaví na chvíli, domů prozradí si, že se těší na léto. Zatím si hlavu holou halí do sůr, že bojí se běžný žít, mi život říká. Nad zemí kráčí, trochu kulhá, jak chvátá. Po každé ztratí vteřin pár, než další kroky rozhoupá. Čím, jako vodojem nad tím, co se horizontem vnímá. Noří do keřů, drží východní směr, šerem podél značek sper odchází. Odchází. Ano, Dan Barta odchází ze svojí písní a my přicházíme zpátky do vysílání Rádia Bohemia na vlnách, které posloucháte na internetovém vysílání, které vždycky pro vás připravujeme ve středu po 14 dnech tady živě z Prahy. Jsme v pořadu na západní frontě Klid, kde samozřejmě klid už opravdu, no Marianne, celou dobu, co tady se spolu scházíme, to už je tak, no za chvilku to budou 3 roky. Tak ten klid vůbec není. Ale ten název je dobrý, ten asi necháme. Protože to, co se děje pořád venku, tak si myslím, že může právě vyvolávat, naopak ten název může vyvolávat tu vzpomínku na ten velice známý, slavný film, ve kterém se válčilo od začátku až do konce. Název bych nechal, už jenom z úcty k Erichu Maria Remarkovi, který je jeden z mých nejoblíbenějších autorů. Tak jo, máte rád? Nejdřív jsem vám prolouskal česky a pak německy. Musím říct, že německy teda působí trošku jinak, je takový syrovější. Aha. To se v té češtině nedá úplně napodobit. Ten jazyk dokáže být velmi syrový a to on umí. No. A je to člověk, kterého opravdu velice respektuju na hranici zbožňování. Takže je dobře, že se náš pořad jmenuje takhle. To se vždycky cítím jako nutkán, abych tady odvedl co nejlepší práci, abych tomu nedělal studu. No já jsem očetl jednou v nemocnici, když jsem tam ležel, tak jsem dostal knihu. A co to bylo za knížku? Nebyli to 3 kamarádi, to je o tuberkulóze. Ano, bylo. No, to je dobré čtení do nemocnice. Výborný. Ježíš, ale té holky mi bylo tak hrozně líto. A to je Patricie Hollermann. No, přesně tak. No. Ale můžu vám říct, že mě to hodně mi ta knížka dala. Jako, přestože to by někdo mohl říct takovýhle téma. Jako, ale mě to právě v těch těžkých chvílích, že jsem tam byl asi půl roku, tak mě to hodně dalo. A možná bych teď zpětně řekl, že by to dalo i tu sílu, jak si to vydržet, jako, protože jsem viděl, že ona musela trpět mnohem víc než já. Jako. No, člověku to nabídne perspektivu někoho jiného. No, no a moje milovaná láska za mnou jezdila, takže vystřídili jsme si ty role. Jo. Takže já jsem ležel a moje žena za mnou jezdila do té nemocnice, takže takhle to bylo. No ale pojďme zpátky na západní frontu. Takže předvolební poměry v tom Bavorsku jsou takové, že bavorské CSU hrozí ztráta většiny. To znamená, že bude muset vládnout v nějaké koalici. Tím pádem jako menší vliv, menší rozdělování peněz a podobně. Navíc ten, kdo ji odtrhává ty hlasy, je ta AFD, ta protimerkelovská strana, která využila situace, že ta Merkelová, její migrační politika je u spousty Němců neoblíbená. A v Bavorsku je velmi silná. Tam byl šéfem Petr Bystroň, to je Čech. Nevím, kdo je aktuálně šéfem. Petr Bystroň šel do spolkového sněmu v září, tak předal to řízení někomu jinému. A oni tam mají podle preferencí kolem 15-16%, což je dost. No. Na západní Německo je to vysoká hodnota. Tam většinou mívala AFD míň, kolem 10. A jednou z hesel právě AFD bylo, že uděláme to, co CSU jenom slibuje, což bylo docela trefné, protože CSU několikrát slibovala, že nějakou mezi migraci. Dalším heslem bylo něco jako volte CSU, dostanete Merkelovou.
A na tohle oni už se cítili nuceni nějak reagovat a když se tak jako blíží ty volby, tak začal jejich předseda, který zároveň ministrem, spolkovým ministrem vnitra, Horst Seehofer, začal připravovat takzvaný 65-bodový plán. Takzvaný master plán. To ještě nikdo neviděl. Teda oni asi včera ho zveřejnili, nebo předevčírem, ale asi četl. Asi 14 dní se o něm jenom tak mluvilo, pak ho teda zveřejnili. Na mém blogu si ho můžete najít, když dojdete na předposlední článek, který se jmenuje Situační zpráva od někud, asi z blázince, ve kterém popisuju ty peripetie, co se teď odehrály za poslední dny. A někde je tam odkaz PDF ke stažení. Jo? Když pokud si to někdo chcete přečíst, je to německy. A v tomhletom bodu byl jeden podstatný, no, v těchto 65 bodech bylo místo, kde se říkalo, budeme hlídat hranici, a kdokoliv byl zaregistrován v jiné evropské zemi, v jiné zemi EU, toho odmítneme přímo na hranici. Protože dneska je docela vybudovaný systém Eurodac, kde jsou daktyloskopické otisky, kde jsou otisky všech žadatelů o azyl, takže když někdo přijde, na rozdíl od roku 2015, kdy to ještě zdaleka nebylo v takovém rozsahu hotové, tak můžete sejmout otisky prstu a během pár minut víte, jestli ten člověk nebyl zaregistrovaný v Itálii, v Řecku, Portugalsku, kdekoliv. Jo, takže dneska je to technicky proveditelné, pokud toho člověka teda odchytíte na té hranici. No, a tohle to byla věc, která hrozně zděsila kancelářskou Merkelovou, která asi 14 dní proti tomu velice zuřivě bojovala a začalo hrozit, že se ta koalice rozklíží. Ona měla strach z toho, že zavřením té schengenské hranice nebo její kontrolou, že pak pozavírají všechny státy hranice. Protože tam pak vzniká dominový efekt. Ten už jsme viděli na Balkáně. No, zavře hranice jeden, dejme tomu Maďarsko, no tak v Srbsku uvíznou lidi, tak Srbsko má strach, že z Makedonie přijdou další lidi, tak uzavře hranici z Makedonii nebo kontroluje. No, začínají se hromadit z Makedonii, tak Makedonie uzavře hranici s Řeckem. Jo, tímhle tím způsobem se to rozšíří během pár dnů po celé Evropě. A tak se hádali asi těch 10 dnů a ta kancelářka nakonec řekla, že nějakým způsobem najde cestu, jak ty migranty vracet do jiných států na základě vzájemných dohod. A první, co udělala, byl takzvaný minisummit. To bylo v podstatě jako mimo veškerá pravidla Evropské unie, to bylo minulý týden, zhruba před týdnem, úterý. Ne, kdy to bylo? To bylo ještě neděli předtím, tak je to 10 dní. Omlouvám se, to byl víkendový summit předtím. A ten vlastně svolal Juncker, šéf Evropské komise, na rychlo úplně neoficiální zasedání, kde přišel Macron z Francie, kde přišla Merkelová a snažili se tam dostat i všechny evropské státy jako takzvaně předjednat řešení. Vyšegrádské státy to úplně odmítly po poradě s Kurzem, s rakouským kancléřem. A ten zbytek se zdráhal tam přijít, protože vyšlo najevo, že oni už mají předpřipravené nějaké komuniké, které ušil někdo v tom Bruselu, jo, vysloveně na míru Merkelové, že jako takhle to budeme dělat. A hodně to rozrušilo Italii. Italové odmítli, řekli, že jestli je tam nějaký předpřipravený papír, jako odsouhlasený jenom Němci a Francouzi, takže tam vůbec nemusí chodit, že nějaké o nás bez nás prostě nepodporují. A tak nakonec teda ustoupila ta Merkelová. Ten papír zahodili, který připravil Zalmayr, Junckerův spojenec, a že budou jednat. Nedojednali v zásadě nic. Pak byl ten oficiální summit. Oficiální summit byl teď ve čtvrtek a pátek, že? Minulý týden. To bylo v Bruselu, tam se teda opravdu už sedli všichni, to už bylo oficiální zasedání Evropské rady, takže za našich tam byl Babiš a za Maďary Orbán a tak dál. No a tam se pro změnu nedohodlo v zásadě nic. Tam se dohodly strašně všeobecné prvky, typu dobrovolně si bude někdo přibírat migranty, kdo chce, což se teda nikomu zvlášť nechce. Jediná vysloveně konkrétní slib byl, že ty nejvíc postižené země si můžou postavit uzavřené tábory pro ty lidi, které chtějí odsunout a nedaří se jim to odsunout. To se týká třeba Itálie, kde Itálie by v zásadě teď mohla postavit nějaké uzavřené tábory někde v nějakých končinách, kde lišky dávají dobrou noc a přesouvat tam ty žebráky jako z Neapole a z Říma, kteří jsou afričtí většinou, ale třeba zahodili pasy, tak není možné deportovat snadno.
Pak tam byly nějaké sliby o tom, jak budou nějaké migrační tábory v severní Africe, no ale do toho se těm severoafrickým státům moc nechce, ani Alžírsku, ani Líbii, ani Tunisku, ani Maroku. A tyhle sliby jsem poprvé slyšel asi před 20 lety a evidentně se to nějak moc nehýbe, ty státy taky nemají zájem být skladiště lidí. A Merkelová se teda odtamtud vrátila s tím, že dosáhla o 14 států ústního příslibu, že si budou ty migranty z toho Německa brát zpět, pokud byly zaregistrováni někde jinde. No a vyjmenovala skrz německou tiskovou agenturu DPA, Deutsche Presse Agentur, opravdu 14 zemí, které to měly slíbit. Mezi těmi zeměmi nebyla Itálie, která je důležitá, protože přes ní prochází nejvíc lidí. Ale bylo tam Česko, bylo tam Polsko a bylo tam Maďarsko, které se v průběhu několika hodin teda ozvaly na hlas, že nic takového neplatí a že nevyjednávali a nebudou vyjednávat a že je to z jejich hlediska nevýhodné. Z čehož teda měla Merkelová velkou ostudu. Toho si povšimli v Německu všechny noviny, jako to řešili lidi na komentářích, na diskuzích, jestli se zbláznila, že takhle otevřeně lže, nebo jestli je takhle v koncích. No. A ta bavorská CSU, ta na to teda zareagovala, že tím, že vystupňovala požadavky. Nějakou chvíli to vypadalo, že se opravdu nedohodnou na ničem. Probíhala různá noční zasedání a navzájem se různě provokovali a podobně. A teď v pondělí večer teda proběhl ten bavorský šéf, ten Seehofer, ten hrozil dokonce svojí rezignací, že odstoupí ze všech funkcí, to by možná položilo vládu federální. A nakonec řekl, že teda si to ještě rozmýšlí s tou rezignací a že uskuteční poslední noční zasedání s Merkelovou, na kterém se teda dohodnou, zda ano či ne. A toto zasedání proběhlo teď v noci z pondělí na úterý, protáhlo se asi do 2 do rána a nakonec ukázalo, že ta Merkelová víceméně ustoupila. Jo, dojednali takzvaný kompromis, ve kterém teda jsou drobné odlišnosti, ale v zásadě se mají zřídit takzvané transitní zóny, což je jiné jméno pro uzavřený tábor na hranici, které se mají nacházet na rakouské hranici, oplocené, nemůže se z nich ven maximálně zpátky do Rakouska, a tam mají být jakoby internovány ty osoby, které přicházejí a pokud možno velmi rychle zase vraceny zpět. Zeptám se, říkáte na hranicích. Mm-hmm. To znamená, že budou na hranicích směrem do Německa, nebo to bude půl na půl a kdo to zase bude platit? No, to by bylo určitě na německé straně a platili by to Němci, ale tam má jakoby panovat právní fikce, která panuje na letištích. Na letištích totiž vlastně, jako když vystoupíte z letadla, letíte z menší Schengenu, jo, třeba z Ameriky, tak dokud ten německý nebo český úředník vás nepustí dál na té pasové kontrole přístupu, tak jste v zemi nikoho. Ještě jste, sice jste jako na půdě, která je česká nebo německá teoreticky, ale z právního hlediska jste ještě nevstoupil do té země. O tom rozhoduje prostě ten člověk, který prohlíží ten váš pas. Pokud vás obrátí, tak vás musí ta letecká společnost, která vás dovezla, zase dovést zpátky. To je mezinárodní ujednání, to tak platí v celku univerzálně. A čili jakoby je tam ta transitní zóna, jak se říká, zóna nikoho. Jo? Čili jako teoreticky je to uprostřed Německa, prakticky je to zóna nikoho. Nevztahují se na vás různá právní ustanovení německého státu. Jo? Nechrání vás německé zákony v zásadě, nebo jenom velmi omezeně. A to tež oni chtějí udělat na těch hranicích, což teda není jisté, zda to právně vůbec jde, protože jejich ústavní soud kdysi potvrdil, že to jde, jako udělat na těch letištích, ale nikdy se v tomhle směru nevyjadřoval o pozemních hranicích. Jo, a to je přece jenom nezanedbatelný rozdíl. Navíc to je vnitrošengenská hranice, to není vnější hranice Schengenu na rozdíl od letiště. Takže tohle to oni nějak dohodli, což je v podstatě úplná kapitulace dřívější představy té CDU. A začaly další problémy. První problém, který začal, byl, že se tam píše, že kdo bude vrácen, nebo koho rychle neidentifikujou stát, kam má být vrácen, anebo když se ten stát bude zdráhat, jako třeba ta Itálie, že to nechce brát zpátky ty lidi, takže ho strčí zpátky do Rakouska. A vycházejí přitom z nějaké strašně obskurní smlouvy asi z roku 54, která nejspíš k tomuhle účelu nikdy neměla sloužit. Ale jako s nějakou akrobací slovní se vyložit tímhle způsobem dá. Ty Rakušáky to samozřejmě za A zděsilo a za B naštvalo, protože se něco zase dojednalo o nich bez nich. Že jo?
A hned protestovali, že žádné takové smlouvy uzavírat nebudou a že jsou zděšení, šokovaní, odmítají nějaké závěry, které si tam ušil někdo úplně jiný za jejich zádama a začali hrozit tím, že zavřou svoje hranice. Což je docela vážný krok, protože mezi těma hranicema je Brennerský průsmyk, to je asi nejslavnější průsmyk, který se nachází na cestě mezi jižní a severní Evropou. Jedno z mála míst, kde dálnice překračuje Alpy. Jo, a tam projíždí víceméně víc než jako jeden kamion za minutu. Za loňský rok jich bylo 2,4 milionu, jsem kontroloval. To je tepna, kterou si tady skoro ani neumíme představit. A kdyby se ten průsmyk zavřel a museli se kontrolovat každé auto zvlášť, jestli se v něm neskrývají nějací migranti, tak to by byl asi jako jak hospodářský, tak dopravní úplný kolaps. To by byly fronty na 100 kilometrů. No, možná navíc. No a to už by asi nikoho ani nepokoušelo se do té fronty cpát. A hlavně ten Schengen měl nějaké hospodářské důsledky. Jo? Je zcela běžné, že jedna fabrika stojí v Itálii a druhá v Německu a navzájem si posílají náhradní díly nebo něco takového. A jedna bez druhé a mají to naplánované na hodiny. Jo? Tomu se říká just in time, že jo? Delivery. Jo, tím se šetří, že nemusí věci ležet týdny ve skladech a podobně, takže dorazí právě tak, aby ta cílová továrna zase nějak zapojila do své produkce. A tohle to samozřejmě s těma hraničníma kontrolama nejde, když se někde něco zdrží dva dny. Takže byly by následky, řekněme, na hospodářské zdraví těch zúčastněných zemí. No tak i ti Rakušani předtím trošku váhají, ale pokud tohle to skutečně nastane, tak nejspíš nebudou mít na výběr. Jo. Ta vláda je populární mimo jiné proto, ta nová, ta Kurzová, že udělala nějaká docela tvrdá opatření antiimigrační a nemůžou si dovolit, aby se jim začali na rakousko-německé hranici zase hromadit lidi. Aktuálně přichází do Německa zhruba 11 000 běženců měsíčně. To je pořád ještě dost. Jo, kdyby se začali štosovat prostě někde u Salzburku nebo tak by to bylo pro ty místní obyvatele velice těžko snesitelné. To je vznik vlastně nového města měsíčně. Když si vezmu, že u nás na severu jsou městečka, které mají kolem 5 000, 7 000, 10 000 obyvatel, tak to si představte, milí posluchači, že by každý měsíc v Čechách nebo na hranicích s námi třeba vzniklo jedno město plné migrantů. Bohužel si myslím, že existuje nezanedbatelné riziko, že by to ti migranti pak zkoušeli právě přes Českou republiku. Takže bude-li nejobrněnější německá a rakouská hranice, tak se nabízejí snahy to nějak obejít. Že? No to je jasné. Zdaleka všichni nejdou jenom přes Rakousko. Rozhodně i u nás jsou záchyty migrantů třeba v dodávkách a podobně. Bylo několik takových případů u Rozvadova a nedaleko Drážďan a podobně. I ti Němci pochytali jako pár set lidí kousek od české hranice. A teď je samozřejmě otázka, kolik úspěšně projede. Jo? Jestli jako má vždycky zdejší policie motivaci je zastavovat, nebo jestli je nechá jet, ať probovat přestanou být jako starostí České republiky a stanou se starostí někoho jiného. Takže nějaký ten provoz tu je. A musíme to brát vážně, no, tuhle tu hrozbu. Jestli víte, jak vypadá taková ta džungle v Calais, kde se zhromažďují neustále Afričani, kteří chtějí do Velké Británie, tak tam jako ve špičce žilo přes 6 000 lidí v nějakých celtách a v totálním bordelu. Nerad bych něco takového viděl prostě někde u Děčína. No, milí posluchači, jste na západní frontě a my pokračujeme dál melodií. Do kamen přikládej, ten déšť dál karty mi vykládej. Doba je příšerná, tak zatop a rozháněj ten déšť. A klidně mi zpívej dnešní píseň, jako námořník, co po vodě rád mi v párce vzal děch, až
časy blízká se, ty oheň vzýváš, já do kamene dívám se, ty zpíváš, kéž na časy blízká. Zpívat v dešti vám sice nebudu, možná by to nějaký deštík chtělo, protože je venku velké sucho a velké teplo, kteří si někteří z vás určitě užíváte teď, možná někde na zahrádce, možná jedete v autě, anebo právě v tuto chvíli jste někde v chladu a schováváte se před sluníčkem. Tak či onak bych ten dešť pro naši přírodu a pro stromy určitě přivítal. Ale přivítal jsem tady Mariana Kechlibara na Západní frontě klid v pořadu, který samozřejmě všichni máte rádi a velmi rádi ho posloucháte. Tak samozřejmě nezbývá nic jiného, než se podívat znovu zpátky do Německa a vůbec za ty naše hranice, co se tam děje, protože Marian je na to opravdu specialista. Tak Mariane, můžeme pokračovat. No, aktuální situace je taková, že si Merkelová s Bavoráky pekli nějaký kompromis, který reálně vzato vychází v těm Bavorům hrozně vstříc. Tam je jediný rozdíl, kterého jsem si všiml. Seehofer prožadoval odsun všech, kdo byli registrováni v jiném státě. A v tom kompromisu zní, že budou odmítnuti všichni, kdo za jejich zpracování azylové žádosti odpovídá jiný stát. Ten rozdíl je v tom, že pokud někdo třeba prokáže, že má rodinu v Německu, takže se převádí ta žádost na azyl pod Německo. Jo? Takže nějaká podmnožina lidí, řekněme odborně, pod to nespadá, co by spadala pod ten původní Seehoferův požadavek, ale ona není zas tak velká, třeba desetina. No, průměrný Afričan nemá v rodinu jako v Německu a i když to bude tvrdit, tak se to většinou dá relativně snadno prokázat. Jo? Měl si jít nějaká jména, příjmení a už je v koncích. Jo? No, natož místo bydliště. Ale komu se to nelíbí, je jejich koaliční partner, to je sociální demokracie, SPD. Ta
protože ten návrh ve skutečnosti není nový. Ty takzvané transitní zóny, ty byly navrhovány už v roce 2015 ze strany Bavorů a už tehdy to ta sociální demokracie odhlasovala, že něco takového nikdy podporovat nebude. Oni mají námitky hlavně vůči tomu, že ty tábory jsou uzavřené, že se z nich nesmí ven. No, ale to je jako podstatě, to je podstata té věci, jo, aby ti lidi volně nepobíhali po Německu. Oni se s tím nějak nechtějí smířit. Dneska zasedal koaliční výbor jejich. Nesmířili se s tím zatím a hrozně to trhají v médiích, jako velmi agresivně. Výkřiky typu celá země je za blázny a ztrácí se tady humanita a podobné řeči. A našli si dokonce i nějaké spojence v rámci CDU. Myslím si, že šlezvicko-holštýnského premiéra Guntera, který vedl řeč jako velice útočnou vůči Bavorsku a SPD mu tleskala, jo, v parlamentu. A prostě tam je vážný spor. Druhá věc je, že ty strany mají zároveň strach z toho způsobit předčasné volby. Všechny strany? Všechny ne, ale ty, co jsou u té moci. Jo? Nakonec to musí někdo požádat prezidenta Steinmeiera, aby je vyhlásil a myslím si, že stejně potřebuje souhlas, ale myslím možná dokonce i 60% parlamentu. Takže se to neobejde bez těch vládních stran. Ale to teda z hlavy nevím. Tak tohle bych se musel někde osvěžit. Tohle německé ústavní právo. Prostě problém je v tom, že ty strany, které uzavřely tu velkou koalici, či CDU, CSU, SPD, mají všechny horší preference, než měly v tom září. Jo, CDU, CSU klesly tak jako 3-4% a z nějakých 33, dejme tomu na 29, bajvočko. A SPD na tom ještě hůř. Ta získala 21% zhruba v volbách září, ale jejich aktuální preference jsou 15-16. No, hraje se tam v podstatě jako hra o to, jestli SPD bude druhá nebo třetí největší strana. Občas v některých průzkumech ji překmitne ta AfD, která je jako silně protimerklovská a vyzobala ta SPD taky neúplně málo voličů, zvlášť v těch dělnických vrstvách. Protože to jsou lidi, kteří většinou žijou ve čtvrtích, které jsou zasaženy migrací hodně. Jo, málo která bohatá čtvrť si nechá zřídit u sebe imigrační tábor a ty chudší čtvrti nemají moc na výběr. A tím pádem oni se navzájem nemají rádi, jako to SPD, CDU, CSU. Dneska jsem se bavil s nějakým svým zdrojem a ten mě říkal, že ti lidi spolu už ani nemluví. Jo? Že když se míjejí na chodbách jako vedení CDU, CSU, takže se tváří, že je tam vzduch. Ale přesto jsou nuceni spolu v té vládě nějak držet, protože kdyby vyhlásili předčasné volby, tak jim hrozí, že přijdou ještě jako další poslance a že třeba jako ta SPD speciálně by mohla skončit u opozici. Jo? Takže žádné, tam aktuálně drží třeba křeslo ministra financí, které je strašně vlivné, rozhodujete o penězích v celém státě. Jo? Najednou by o něj přišla, má ho teprve od března, že? Tak to se ještě nestihli ani zabezpečit. A najednou by zase přišli, ještě není ani projednaný rozpočet na další rok, takže furt by se ještě nestihli zabezpečit. No, je to takový tragikomický pohled na slepenici, která se navzájem nesnáší, ale zároveň se bojí jako něco dělat. Protože ta populace z větší části už proti ním a nesložili by dohromady ani většinu, snad ani kdyby chtěli. No, takže tohle situace samozřejmě ta Merkelová využívá k tomu, aby se držela té židle co nejdýl. Ale její, řekněme, postavení v Německu je otřeseno na takové té společenské úrovni. Lidi dlouho brali jako samozřejmost, ona je tam 13 let aktuálně, že? Za tu dobu se u nás vystřídal kolik premiérů? 7? No určitě. No. Jo, protože že byl pát Topolánkovy vlády a pát Nečasovy vlády a byly různé jako mezivlády a Merkelová to prostě tam. No. V Americe už je třetí prezident za tu dobu. Že? Ona je tam prostě 13 let. Ale poslední týdny se ukázalo, že ty její schopnosti zase tak velké nejsou, že je to takové zoufalé pobíhání ode zdi ke zdi, aby něco zachránila, no sebe zachránila. A spousta těch občanů už by stála o to, aby teda to křeslo opustila a dala šanci někomu jinému.
Střední otázka, kdo by měl být ten jiný, protože zvlášť té velké straně v té CDU jako jsou v podstatě všechny politické talenty vyhozeny. A v těch prvních dvou řadách sedí v zásadě jenom Kývalové, Angely Merkelové. A kdyby nastoupila tam, dejme tomu, ta Annegret, jak se jmenuje, Karrenbauer, kterou ona si tam šlechtí, tak to by byla druhá Merkelová, akorát možná ještě méně schopná. Takže... Tak to se snad nestane. Snad ne. Já si teda myslím, že by se to nestalo. No. Ale Němci jsou hrozně konzervativní v tom voličském chování, zvlášť ta starší generace na těch 65, která pořád ještě z velké části volí třeba tu samou stranu, kterou volila 50 let v kuse. Jo. Takže když se podíváte na to, jak vypadají volby v jednotlivých věkových kategoriích, tak ty staré strany, ta CDU a SPD, ty hrozně dominují ještě v té kategorii nad 65 a mají dohromady třeba 80% hlasů. A v kategorii, dejme tomu 25 až 44, už to zdaleka takové není. Tam mají dohromady sotva polovinu. Jo? Někdy možná ani tu polovinu. Ne? Takže uvidíme, jako jak by to dopadlo, ale kdyby měl být kancléřem někdo z třetí strany, tak by to bylo v poválečné historii Německa poprvé. Vesměs to skoro vždycky držela CDU, to křeslo, a sem tam to držela SPD. No, to by byl velký převrat, kdyby to, dojme tomu, chytla FDP, jo, když si myslím. Zrovna i předseda Christian Lindner je velmi schopný politik, to těžko se s ním hádat, nezhodnu se s ním ve spoustě věcí, ale je to talent, navíc je mladý, je mu 39. Myslím si, že by tu funkci zastával přiměřeně dobře a v souladu s našimi zájmy, jo, českými, ale aby 10% strana získala kancelářské křeslo, to je poměrně nepravděpodobné na Německu, bohužel. Jo, takže schopnější politici z menších stran jsou hold jako vytlačování méně schopnými z těch větších. Mariane, to Německo, opravdu já když si na to vezmu, tak naše vzpomínky zpátky, tak my ho probíráme opravdu skoro každé vysílání a zabere nám nejvíc času. Já si myslím, že se to ani nezaslouží už to Německo, protože to je opravdu jeden velikánský blázinec. A zajímalo by mě, jestli byste dokázal v závěru té naší hodinky na západní frontě se porozhlednout i do jiných států, jestli se tam něco odehrálo, co by nás mělo zaujmout, nebo na co byste upozornil. Tak docela výrazná změna je třeba v Dánsku, kdy Dánsko dospělo k názoru, že musí rozbít ta ghetta, která tam vznikla, ta imigrační, za podstatě každou cenu. A zavedli poměrně přísná pravidla. Za prvé je označeno nějaké množství oblastí, které jsou považovány za obzvlášť problémové. A trestní zákoník byl upraven tak, že kdo spáchá zločin v těchto místech, tak bude potrestán dvojnásobnou sazbou. Pro zajímavost, Dánsko nemá ústavní soud, pokud dobře vím. Jo. Takže nějaký nejvyšší soud to teoreticky může prohlásit za neústavní, ale to se stalo v historii Dánska asi jednou. Takže v zásadě, jak to ten parlament odsouhlasil, tak to platí. A oni si o toho slibují, že vyčistí z těch ghetty nejhorší jedince tímhle způsobem, že prostě tam jsou. A druhé pravidlo, že jsou-li rodiče na sociálních dávkách, tak jsou v zásadě dítě povinny od jednoho roku věku poslat do nějakých integračních školek. Jo, aby jim tam vyrůstaly další a další generace jedinců na dávkách. Zhruba řečeno, aby se naučilo řádně dánsky, aby si osvojilo nějaké dánské zvyky a podobně. Všiml si to i New York Times, píše se o tom leckde v Anglii, v Německu, i u nás si myslím, že to prokmitlo někde ta zpráva. Ten New York Times se tomu věnoval asi nejzřetelněji. Bylo vidět, že ti novináři s tím nesouhlasí. Vybrali si tam ke konverzaci nějakou muslimku, která si stěžovala, že jí dítě zjistilo, co jsou to Vánoce a chce vánoční dárky a že je tím strašně uražená a podobně. Ale bylo k tomu snad 1000 komentářů a ty s tím vesměs souhlasili, no. Zdá se, že už v tomhle se jako trhá i ta východní elitní kultura, východní pobřeží Spojených států, která ty New York Times hrozně čte a která už taky asi tak lehce přestává věřit na multikulturalismus, zvlášť v souvislosti s muslimskou imigrací. Mm-hmm. No, vesměs ty Dány za to chválili, že jsou ochotní to udělat. Co je další státy u nás, ať už je to Švédsko, nebo u nás naší Evropě, tady nahoře, nebo Finsko?
No, já bych asi poznamenal ještě něco aktuálně z Francie, že? Mm-hmm. A ve Francii došlo v jednom městě v Nantes, došlo k tomu, že policisté zastavili auto, které řídil nějaký recidivista arabského původu, nemýlím-li se. A ten prostě zacouval na jednoho z těch policistů úmyslně, podle všeho. Došlo teda k lehkému zranění toho policisty, ale zároveň došlo k tomu, že ten jeho parťák toho policisty, druhý policista, vytáhl zbraň a začal na to auto střílet a toho řidiče zabil. Prostě zásah do krku, vykrvácení. I prostě tamní komunita gangstrů se zvedla a začala rabovat to město a pálit auta a podobně. Už to tam probíhá snad třetí den. Jako tyhle ty nepokoje, to je slabé slovo. Někteří ti reportéři říkají, že to připomíná občanskou válku svojí intenzitou. A mrtví snad zatím nejsou. A tím zároveň se začalo řešit otázka, jako v jakých podmínkách vlastně francouzská policie pracuje, jo, že řeší nemožné situace, že měli 4 000 zraněných policistů ve výkonu služby za poslední rok. Jo. To prostě je napadají, jo, ti ne vždycky jenom imigranti, to jsou často druhá, třetí generace, možná už čtvrtá pomalu ve Francii, že udělali přes 2 000 000 přes časový hodin, které nedostali zaplaceno, že mají strašně vysokou míru sebevražednosti ti policisté, že prostě že ten stát je napjatý jako vůbec z hlediska toho udržet nějakou vládu nad svým územím. Jelikož je bohužel zatím dobré počasí a příznivé teplé noci, tak jako ta lůza tam rabuje dál. Kdyby přišel nějaký studený déšť, tak ten je účinnější než policejní taktika obvykle a dokáže tyhle ty nepokoje poměrně rychle zkrotit. Jestli se ještě pamatujete v roce 2005, jak byly velké nepokoje v těch pařížských předměstích, tak ty taky skončily s tím, že se strašně zhoršilo počasí. No, prostě ten státní aparát nebyl schopen tam zajistit pořádek, ale pořádná bouřka ho zvládla. Nemají ty Francouzi, nebo vysledoval jste, že by Francie jako taková měla už, jak bych to řekl, ta už jde do rozkladu tady tím způsobem. Jo, je to tak, no. Jako spousta těch míst je opravdu... To musí skončit nějakou katastrofou. No v některých místech to tak to vypadá, no. Je to tak, no. To je takové Marseille, to je prostě metropole zločinu. Bývala i dřív, ale je to tam jako docela špatné. Myslím, že snad polovina vražd Francie se odehraje v Marseille, což je přitom, které má přitom asi 1/50 všech obyvatel. Teď samozřejmě nevědí, co s těmi ilegály, kteří tak různě táboří po Paříži a podobně, tak je někam odsouvají a oni zase utečou a zřídí si zase to stanové sídliště někde přímo uprostřed bulváru. To, já myslím, že fotek a videí najde každý dost, no, když se bude chvíli snažit vzít si pár základních francouzských slov. A... Marianne, dneska máme téma o médiích. Bude tady pan Vedlák z časopisu Šifra, bude tady pan Stanislav Novotný z Asociace nezávislých médií. Celou dobu, co tady vyprávíte ve svém pořadu na Západní frontě Klid, novinky a vůbec postřehy z toho, co se děje v Evropě, někdy i za mořem nebo za oceánem. Jak byste vy hodnotil vůbec média v tuhletu dobu, protože začínají být opravdu častokrát nenáviděná, prokletá, začínají být příliš mocná, vlivná, manipulující, no, živá. Víte, že já mám pocit, že ten jejich vliv spíš klesá, jo? Na základě úplného amatérismu. Čím dál méně dobrých novinářů, většina lidí, kdy dokáželi se uživit něčím jiným, tak se živí něčím jiným, bohužel, to tak. A tím pádem, no, vezměte si libovolný článek i z těch New York Times teď a před 20 lety. Zjistíte, že je tam kvalitativní rozdíl. A to zrovna ještě ty New York Times na tom nejsou tak špatně, protože financuje nějaký miliardář. Ale když vezmete jako průměrný deník, tak jeho náklad za tu dobu klesl podstatným způsobem, že dneska se prodá podstatně méně papírových novin než dřív. A tím pádem je méně peněz na platy lidí, tím pádem samozřejmě nezískáte ty skutečně kvalitní. A jak to klesá ta kvalita toho produktu, to si asi méně lidí kupuje noviny, je to taková smrtící spirála.
Myslím si, že se to jen tak nezastaví. Oni mají dneska velkou konkurenci v podobě internetu, kde píšou třeba i amatéři, kteří ale ovládají nějakou oblast života lépe než ti novináři, a pak není důvod chodit do tištěných médií. Jo? Já vezmu-li za sebe, když si čtu něco, no, čemu jakž takž rozumím, tak zjistím, že většinou to strašně zkreslili v těch médiích. Sem tam je někdo opravdu dobrý, jo? Musím pochválit třeba Technet i dnes, píše relativně kvalitně. Ale to je možná jediná položka na té i dnes, která píše kvalitně. No, ty ostatní podnety na tom zdaleka tak dobře nejsou. A často mají jako do očí bíjící věcné chyby, způsobené buď tím, že asi neumějí anglicky nebo německy pořádně. Jo, že to převzali pomocí nějakého překladače strojového. Nevím, jak je to možné, ale je to tak. A co byste si, nebo co si myslíte o svobodě slova? Tak já jsem její velký příznivce. No, příznivcem jo, ale to, co se děje teď? Ohrožená je nepochybně. Víte, to nejsou jenom státní aparát, i když i ten se o to snaží, třeba v Německu s tím je hned DG, ale takový ti významní soukromí hráči jako Google. Google v podstatě určuje, jako co uvidíte. Jo? Pokud nejste poloprofík a neumíte hledat nějakými chytřejšími způsoby, většina lidí vezme ten Google a hledá v něm. Takže když ten se rozhodne, že vás nezaindexuje nebo že vás bude zobrazovat na 140. místě, tak máte po vtákách. A bohužel se nedá říct, že bychom mu mohli věřit. Jo? Vezmu-li si třeba teď. Velice důležité a kontroverzní téma v americké politice je třeba držení a nošení zbraní. Jo? To je opravdu, tam si půlka země myslí A a půlka země si myslí B. A Google, který by snad měl být neutrální, jako aspoň teoreticky, tak se jednoznačně postavil za ty odpůrce a začal třeba ze serveru YouTube mazat videa společností, které obchodují se zbraněma, nebo nadšenců, kteří je testují. Jo. Ti lidi museli utéct na pornoservery. Jo, dneska chcete-li se podívat na recenzi nějaké pušky, tak vlastně nemůžete vzít YouTube, nebo hrozí, že to tam nenajdete, musíte jít na pornoservery, který je tolerantnější, liberálnější a je ochoten takové věci hostovat. No, takže to je taky útok na svobodu slova. Jo? Nikoli v prostřednictvím jako zákona, ale prostřednictvím toho, že nějaká mamutí korporace, která má hodnotu 3 bilionů korun nebo kolik, se rozhodne, že něco smaže. No, tak to vidíme. Takže, milí posluchači, my se s Marianem rozloučíme. Já vám děkuji za dnešní povídání na Západní frontě klid. Přeji vám hezké cestování, protože za tu dobu vlastně to Polsko budete mít prošlapaný kousíček. Ta velká země, no. 4x větší než Česká republika, to jen tak neprošlapat. Třeba vás tam napadou nějaké nové texty pro vaši knihu, nebo vůbec, jak je to s knihou, Mariane? A jo, vidíte, kniha mohla by být začátkem srpna. No. Dneska jsem dodělával poslední korekturu. Já jsem v tomhle tom zrovna konkrétně puntičkář, takže jsem tam pořád nacházel nějaké ačkoliv, které se mělo nahradit něčím jiným a podobně. A korekturujete sám sebe? No v té poslední kole ano. Jo. V dřívějších kolech mi našli jiní korektoři třeba nějaké překlepy a podobně, ale to poslední, co jsem chtěl vzít ze stylistického hlediska, tak to jsem vzal sám na sebe. Mm-hmm. Protože nakonec vím sám, jako, jak to má znít. Jo? A jste přísný na sebe? Tak, abych se z toho nezbláznil. No. Takže jako nějaké hodiny jsem tom strávil. Vždycky by se dalo s tím strávit víc, ale je nějaký okamžik, kdy si člověk musí říct a dost. A teď to jde sazeči a dotiskat. Takže našim posluchačům můžeme opravdově přislíbit, že kniha bude. Ano, určitě, určitě. Tak to vidíte. A já vám moc krát děkuji pro dnešní večer. Těším se s váma za 14 dní. No a vy všichni zůstaňte s námi, protože Západní fronta bude pořád pokračovat, protože dokud Marián bude samozřejmě sledovat tohoto dění a bude nám se chtít podělit s vámi se všemi, a my budeme pro vás vysílat pravidelně každou středu a z Prahy každých 14 dní na rádiu Bohemia. Takže zůstaňte s námi. Hezký večer přeji. Na shledanou. Až na poslední stránku chci napsat to slůvko, co mi svítí jak slunce do mých malých dní. Na tu poslední stránku, co počmárat zbývá, kolem nakreslím kvítík.
jako sníh. Na té poslední stránce bude jen jedno slůvko. Mým nejtěžším písmem z první A. Na džimlak všechna ta hejna, dětí učit psát krásně, kdybych to nezvládl ani já. Se píšou, aby bylo co zpívat a aby bylo čím lhát. Všechna slova svých písní bych napsal tím slůvkem, tak chápeš, jak spěchám se ho vzdát. Pokud se vám naše vysílání líbilo, budeme rádi, podělíte-li se o tom s dalšími lidmi, kteří jsou vnímaví, otevření a dobré vůle. Děkujeme vám. Pořady Rádia Bohemia vznikají díky dobrovolné a usilovné práci mnoha lidí. Pokud vás naše snažení zaujalo a chcete mu také pomoci, podpořte prosím jeho provoz a rozvoj. Více informací naleznete na naší web stránce www.radiobohemia.cz /podpořte nás. Děkujeme vám.